Na Houseboatu obvykle mívám chlapy a jako hosty. A není to proto, že bych nějak jako stál o mužské respondenty. Je to prostě proto, že se mi nějak nedaří správně nacházet ženy, které bych sem pozval a se kterými bych měl téma, které bychom mohli rozebírat. Takže já jsem neobyčejně rád, že tady teď vítám krásnou ženu, chytrou ženu. To je kombinace, kterou já velmi prosazuji. Žena, když je krásná a chytrá, tak to je úplně ideální dohromady. Liliu Kousnoutinovou. Vítám tě tu. Ahoj. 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 Těch témat, o kterých bychom se spolu mohli bavit, je spousta, ale já jsem se už při rozhovorech třeba s Jane Goodallovou nebo se Scillou Elworthy, jsme se dotkli fenoménu ženství a když jsem si tě studoval, pouštěl jsem si různá tvoje videa na YouTube, četl jsem si tvůj web a různé články o tobě, o Karlovi Janečkovi, tak jsem si říkal, že ten fenomén ženství by mohlo být nádherné téma, obzvlášť, když se bavím jako chlap a žena teda. Můžeme to tímhle směrem poslat? Určitě, jsem zvědavá. No já taky, já jsem si na to musel trošku dodat odvahy, protože chci zabrousit i do oblastí, které většinou pro nás chlapi bývají tabu, tak uvidíme, jak to půjde. Úplně bych začal. Když jsem se podíval na video, ve kterém se sama představuješ, první titulek, co se tam objeví, tak je, že jsi žena mnoha tváří. Tak to samozřejmě vymyslela ta velice úžasná kameramanka Judita, která není to natáčela a střihla. Ne, samozřejmě. Ale jako obě často dostávám zpětnou vazbu, že dělám mnoho různých věcí, často vypadají třeba i jakoby multioborově. Mně se zdá, že všechno to spojuje jedna niť a že je to velice konzistentní, ale chápu, že to nemusí na první pohled působit. Co to spojuje tedy? Spojuje to určitá touha moje, po tom, jak najít krásnější způsob žití v ženském těle, v tomhle světě. A je pravda, že mě hodně zajímají právě témata kolem těla, takže věci jako porody, samozřejmě k tomu patří sexualita, k tomu patří věci jako třeba plodnost obecně, tudíž menstruace, že jo, což pro mnoho žen je veliké téma, ať už... Že je tabu, ať už něco krásného, nebo naopak problematické, že jo, vlastně všechny ty témata kolem plodnosti mají hodně stínových stránek, o těch stínových stránkách se často nechceme bavit. A třetí kniha, který jsem pomáhala na svět, tak se týkala třeba potratu a interrupcí a přiznám se, že ta ohromná kontroverze a dej mi tomu i vlastně jako ohromná nenávist, kterou vyvolala, mě osobně velmi překvapila. Skutečně zacítila jsi jako tlak proti tobě, že jsi to neměla udělat takovou knihu, že to je špatně. No to ne. Já jsem ráda, že jsem tu knihu udělala. Já bych ji udělala znovu, možná uděláme i pokračování, ale překvapilo mě, jak moc to téma pořád vyvolává hodně silné emoce, hodně silné negativní emoce. A v podstatě ta ústřední myšlenka byla, že je to fenomén, který se děje se v Čechách hodně, že jako východní země, východoevropská země máme prostě vysokou potratovost, to je fakt, to je statistický fakt. A když už, tak není, já nemám žádné právo posuzovat, kdo, jak, proč, ale co já můžu udělat, že já můžu tu ženu podpořit. Neznám nikoho, kdo by tím prošel jako růžovou zahrádkou a řekl si, je, to bylo jako hezký, to prostě samozřejmě takhle se to neodehrává, naopak ty ženy často procházejí velkou tmou v různých podobách a ty terapeutické podpory je málo. Takže my jsme zkoumali způsoby, jak my jako ženy můžeme najít určitou sounáležitost a já tomu říkám sesterství, prostě podporu vzájemnou pro to, abychom tady v těch těžkých momentech byly pro sebe platný. Ale netýká se to jenom interrupce, to je stejný u porodu. Někdo má tak strašný zážitek z porodu, že z toho potřebuje se vymluvit, vyplakat a podobně. Že naopak má jako jeden z nejkrásnějších okamžiků života. Přesně tak, a o tom je taky potřeba mluvit, protože to se málo ví, že porod může být extatický, že může být nádherný a že myslím si, že je to informace, kterou bychom tady v tom éteru měli víc prosazovat, aby jsme vůbec mohli jako k něčemu takovému aspirovat, že jo? Protože když si myslím, že to musí být těžké. No tak jako je větší šance, že to tak asi dopadne, že jo? Když vím, že to může být těžké, ale může to taky být wow, no tak hold tomu wow vytvářím trošku větší pomoci. Příležitost. Nemusí to být, ale nemusí. Dát prostor. Přesně tak. Někdo se baví o feminismu ve smyslu, nebo ženských právech a svobodách, ve smyslu práci, ve smyslu toho, aby jsme mohli být snajperky, ve smyslu toho, aby platy byly. To jsou všechno hodně důležitý témata, ale já myslím, že ve chvíli, kdy v tématu porodnictví, kde v tématu, nebo obecně v tématech plodnosti, tam, kde se jedná o tělo, tam, kde se jedná o rozhodování, úplně základní, že o svobodě toho, co se dělá s mým tělem, kde já můžu rozhodovat, jo, kdo mě naslouchá a kde začíná být pod nátlakem nebo tlačená třeba do rozhodnutí, které si nepřeju, tak tam je ta skutečná svoboda, kterou musíme si ctít. A zároveň si myslím, že úcta k ženě, která rodí, úcta k ženě matce, úcta obecně k mateřství, ale i ke všem péčovatelským
profesím nebo výkonům, že jo, které jsou vlastně v domácnosti, péče o starý lidi, péče o domácnost obecně, že vlastně všechny tady ty ženské neviditelné práce jsou takovým tím jako klíčem a zároveň často kořenem zla celého toho gender, který si myslím, že je teď důležitý řešit. Mm-hmm. Aby jsme se dostali dál, aby jsme se dostali do společnosti, kde fakt se můžeme potkávat jako muž a žena, jako velice odlišní bytosti. Já myslím, že jsou velice odlišní bytosti. To mi mluví z duše, ano. Ale rovné si v té odlišnosti, kde uznávám já důležitost toho mužského prvku, muž uznává důležitost toho mého prvku a v úctě vlastně můžeme nacházet potom, předpokládám většinou, že nějakou lásku a společné tvoření a společnou cestu životem, ale myslím, že ta rovnost je tam velice důležitá. Hromada mých kamarádů, když řeknou, že podle mě má být žena krásná a chytrá, tak hromada mých kamarádů zvedne obočí a řekne, co to je za blbost, kdy jsi to slyšel. A jak máme tendence všechno a všechny zjednodušovat, což nepovažuji za nějakou hrůzu, to je prostě holt realita života, aby jsme se ze všeho nezbláznili, tak si snažíme udělat nějaký slogany, jak třídíme, tak mám pocit, že tvůj mediální obraz ti křivdí. Že se novináři velmi často snaží zjednodušit ten pohled na tebe různým pokřivením a už jenom tady tím úvodem té debaty se o to vyrozvídáme. Můžeme si tě nacítit, jak přemýšlíš, kým si. Hodně se mluví o tom, že v dnešní době posiluje role ženy a slábne role mužů. Filip Zimbardo napsal tu knihu Odpojený muž, která hovoří o tom, jak chlapi ztrácí svůj význam, vliv, sebeúctu, sebevědomí, ve smyslu opravdu být si vědom sebe a jak teda ženy krásně nastupují a že to teda chlapi mají těžký a ty ženský to teď přebírají. Ale já mám pocit, že to není jednoduchý období pro ženy. Že to je pro chlapi těžký v tom dnešním světě, jako si fakt najít, kým teda jsem, když to klasické chlapství se hůř vybíjí, hůř nachází i obhajuje ve společnosti, velmi často nepřijde, to je hrubé, skřupané a nevím co. Ale myslím si, že to automaticky neznamená, že to vy ženy máte snadné. Já mám pocit, že v dnešním světě najít v sobě, ve vás, kým jsem-li žena a co ve mně je to ženské, že to je velmi těžké. Že dřív, když ten svět byl hodně polarizovaný, chlapský, ženský svět, tak žena jasně mohla v tom prostoru, byť třeba někdy nespravedlivě vymezeném, si najít, kým je. Ale myslím, že teďka v tom otevřeném prostoru si říct tak a toto postavím jako své ženství, může být obtížné. Souhlasíš s tím? Já myslím, že máš pravdu. Že vlastně, že vycházíme z nějakého dlouholetého stereotypu, byť teda taky není úplně pravdivý. Ostatně ty ženy, které tady máme v projektu, jsou toho důkazem, že ve všech staletích, ve všech profesích se objevovaly ženy. Byť to bylo nemožné, byť to bylo zakázané, byť to prostě nešlo, ale oni to přece jenom dělali. Takže jakoby představa toho, že 2000 let ženy seděly doma, rodily a vařily, to není pravda. Jo, to je taky jako úplně pokřivený obraz. Ale dejme tomu, byl to dominantní stereotyp. Že jo, potom jsme přešli vlastně k tomu, že žena začala být vítaná v různých profesích víc, že jo, začala se vybojovávat vlastně místo pod sluncem na místech, kde dřív ženy téměř nebo mohly teda v převleku třeba nebo s nějakým pseudonymem, že? A vlastně teď jsme se zasekli podle mě tady nejvíc v tom, čemu říkáme double burden, neboli to, že se očekává, že žena bude plnit stále na 100% tu domácí roli, ty dobré maminky, manželky, uklízečky, kuchařky, že jo. A zároveň bude dobře vydělávat, aby náhodou nebyla příživnice zlatokopka. Že? Nicméně, kdyby jenom dělala tu kariéru a přišla domů, že osedla se na gauč a otevřela se pivo, no tak je to krkavčí matka, je to prostě totálně nemožná ženská. A ono to dlouhodobě nejde. To prostě nejde. To fyzicky nejde. Nejde dělat dvě práce, že na hlavní pracovní poměr prostě dobře, dlouhodobě. A takové ženy často velmi vyčerpané přijdou na moje kurzy, protože vlastně si řeknou, že jakože se daří, ale prostě je to vyčerpávající, je to těžký a potom nezbývá vůbec životní síla nebo elán na cokoliv, co dělá radost. A já, víš, tak jako si myslím, že těch cest je nespočet a že to je super, že v dnešní době jsou legitimizovaný, že to aspoň jako právně jde. Často je to v praxi těžké. Jo? Něco, co jde dle zákona, ještě i udělat. Vůbec neznamená, jako není tam žádná garance, že to v praxi jde snadno. V mnoha profesích ženy se potkávají stále s obrovskýma potížema, s různýma skleněnýma stropama, že s nějakou kulturou, která je velice těžká, čelí vulgárním narážkám, komentářím ohledně rodiny, které jsou velmi bolavé, ohledně mateřství často, že jo, ten jako takový ten bod, kam se dobře útočí a mateřství u ženy vždycky, že jo, protože to je hodně citlivý. A zároveň ta sexualita. Takže stále to ženy jako nemají jednoduchý, ale zároveň těch cest je mnoho a já myslím, že to, kam bychom se mohli vyvinout, je mít úctu k tomu, že ty cesty jsou různý. A někdo je doma a je happy.
A někdo je v práci a je happy. Ale když ta žena je v práci a je dobrá, tak je v pohodě, že má uklízečku a chůvu. A když je doma, tak ji prostě nikdo nemá vyčítat, že nevydělává, protože ona dělá ale na plný pracovní úvazek, možná to nejdůležitější, že vychovává ty děti. A nějaká rodina se najde novou rovnováhu úplně jinak. Oba pracují, mají péčovatelku nebo babičku, že jo. Nebo prostě on je chvíli doma, ježiš, a ona je na pracovní cestě. Ale vlastně jako, jak si nevytvořit žádný tvrdý stereotyp, kterým se potom budeme bičovat a omezovat. Jak si říct, wow, jako máme dobu, která je liberální, pojďme se hledat. Ale ono, přesně tak, pojďme se hledat, to je těžké, to je sakra těžké. Vždycky je snaží mít babička, prababička, maminka, byli takový, tak já budu taky taková, protože musím. A fajn, na jednu stranu to je šíleně omezující, na druhou stranu to je velmi svobodné, protože nemusím tolik hledat. A teď najednou fajn, doba je otevřená, tak buď drahá Liliano, a teď jo, kým taky muselo být období, kdy zhledala. A se svobodou přichází zodpovědnost, takže myslím, že to je to těžké. U ženy je ještě jedna velmi těžká věc. U chlapů se docela toleruje, když je chlap vtipnej, rozumnej, soudnej, pozornej, zodpovědnej, tak už se říká, to je fajn chlap, to je ten, s tím buď třeba Blaženko, Zdeníčko, a nemusí být moc pěkný. On sice má pupík, ale tak nepřeháněj to. U ženy tam furt ve vzduchu visí takový, to má být krásná. Ženská má být přece pěkná. A to musí být velmi těžké, protože od malička ten stereotyp je. Kluk je potrhaný, špinavý, podívejte se na toho raubíře, to je šikula. U holky, holčičky nemůžou být takhle, podívej se na sebe, jak vypadáš, uprav se. A skrz toto vzniká vztah k vlastnímu tělu. To je těžká věc. Jak to máte vy ženy se vztahem ke svému tělu? Tak. Jak vzniká teda vlastně, a vůbec jaký je vztah ženy ke svému tělu? No, ty si mluvíte krásně o tom, jak holčičky jsou vychované, že jo, k tomu, aby hlavně byly krásné. A já myslím, že ale spousta holek, tak jako já, prochází velmi výraznou fázi toho, že na to kašlu. Jakože naopak, prostě já jsem měla ostříhaný vlasy nakrátko, často si mysleli, že jsem kluk, mně se to líbilo, jo, třeba v tramvaji, prostě mi říkali, posuň se, jakože v mužském, že jo, rodě a tak. A to je podle mě také přirozenou součástí vývoje, že tam musí být jakoby ta fáze toho rebelství, vyzkoušet si opak, vyzkoušet si ty šminky, že jo, a vlastně ve finále si myslím, že jde dojít k tomu, že může být taková ta povrchní krása silikonová, která je hodně nezajímavá, že jo, a může být krása, která je určitým autentickým odrazem toho, kdo ta žena je. A to je vždycky krásná. Kdy si jako dokreslí samu sebe, jo? Ne, že se vezme nějakou šablonu, zase stereotyp, že jo, prostě jo, tak modní prostě něco si tady napatlám. Já třeba neumím se malovat, vůbec mi to nevadí, neumím se česat, neumím nic a že jo, jsem obrovskou oblíbenky modní policie, protože u mě je všechno špatně, ale nikdo neví, že já to dělám 5 minut, takže já jsem hrdá na to, že jsem vůbec něco. A vlastně, víš jak, ono, když to dokresluje mě a moji osobnost, tak tam mi to přijde v pořádku. A tam potom takové to zdobení se, vlastně jako zkráslování se, zdobení se. Že zvýrazuješ, co je tvé, tedy jako v čem se cítíš být sebou. Tak ale tomu rozumím. A je tam hodně důležitá podle mě i rovina vzájemné podpory. Takové té ženské podpory. Že když mám kruhy kamarádek, které, se kterýma si to, ono, že takový ten kýčovitý citát, že buď ta žena, která napraví korunu jiný ženy, aniž by si upozornila na to, že jí má nakřivo. Jo, že vlastně jako vzájemně ze sebe vytahovat to hezčí, to krásnější, radit si, oblíkat se. Víš, takové to staré, když si představíme, jak se museli šněrovat do těch korzetů. Tak to je velmi krásná a výživná věc. Ale to je zrádná voda, mám takový pocit, že mnohdy jako to je, ne, moc ti to sluší, ty jsi ale pěkná, vidíte. No ne, šílená. Tak tohle přesně to není ono. No tohle, právě, ano, ale ne, že ne, tam ne, je těžké to poznat. To je to jednovatý. Jakým radarem si řekneš, tahle kecá, nebo tahle má pravdu. No tak to podle mě je fakt jako nutný pro jakoukoliv ženu, pro její prostě zdraví, sebevědomí a vůbec fungování ve světě, mít blízký kruh fakt jako spolehlivých, pravdivých žen kolem sebe. Ano, který podpoří, který taky řeknou, hele, tohle se přehnala, to jako nebylo dobrý, protože jo, já se pamatuju, že jsem byla u Krauze, to byla katastrofa, já jsem probrečela celý den, fakt to byl jako absolutně nejhorší, dá se říct, den vůbec v historii našeho vztahu s Karlem. Já jsem považovala za výkon, že tam nepláču. Mm-hmm. Plácala, neřekla jsem nic důležitého, neřekla, vím to. A když jsem sešla, tak moje PR, jo, hele, to bylo super. Říkám, prosím tě. A vedle byla moje dobrá kamarádka, nechci jmenovat, protože hele, tak tohle se ti fakt nepovedlo. Pojď, prostě jdeme to zapít. Jo, a tohle je fajn, protože tohle je ta podpora, kterou člověk potřebuje. Takový ty referenční body. A zároveň to musí být lidi, se kterýma souzním. Že? Když je to někdo, kdo žije způsobem, který já nechápu, takhle já bych nechtěla žít, nerozumím tomu, nesouhlasím s tím. No samozřejmě, že i ty rady, i ten feedback bude pro mě vlastně mimo.
Takže určité souznění v nějakém jádru tam musí být. Tak já už si z toho takhle vytahuji autenticita. Přijít na to, kým jsem jako žena, což je opravdu, pak si myslím, že to není snadná věc v dnešní době. I pro muže. Pro chlapy, no to je lidské, jejda, ne? No. Jo, to určitě ano. A pospolitost, mít kamarádky, ale které vím, že fungují, o které se můžu opřít. A já si myslím, že už tyhle ty dvě věci pro spoustu holek, pokud se na nás dívají ženský, tak bude říkat, no to se to hezky říká, ale kde ty kamarádky najdu, jak se k ním dostanu, zjistit, kým přesně jsem a být autentická. Já se snažím, ale v práci to nestíhám, v doma všechno. Co radíš, co říkáš, nějaká první jedna rada, něco? Tak já si ten prostor kolem sebe vytvářím. Já si vytvářím kolem sebe komunitu žen, které nějak fungují tak, že máme v jádru společné hodnoty. Jo, dál jsme každá jiná, máme jinou cestu, ale prostě jsme schopni se podpořit a občas si jako i zdravě zkritizovat. A děláš kurzy, tak co řekneš na těch kurzech? Tak na těch kurzech třeba, když se bavíme o autenticitě, my vyzkoušíme různé polohy. Jo? Když to neskusím, tak nevím. Jak můžu vědět, co je moje autentické a pravdivé, když celý život sedím prostě tady a nechci z toho vystoupit. Takže my se tak jako trošičku, jak to říct, no, trošku se podporujeme v tom, že vystupujeme ze své komfortní zóny a zkoušíme celý spektrum. A potom se někdo řekne, křičíte, chvilku blazivě tancujete, chvilku něco. Chvilku jdeme třeba do velmi svůdní sexuality, což pro spoustu lidí je jako totální tabu, jo. Chvilku jako hodně se ponoříme do toho, co se týká mateřství a výživy, třeba to je to moje, že jo. Chvilku jdeme do takových těch témat jako ne hranice, prostě vlastně jak můžu být zlá. Jo, pro spoustu žen je úplně nejtěžší být chvíli mrcha, ale mrcha v tom nejlepším prostě je, já musím chránit své hranice, já musím říct ne tomu, co není zdravé, tomu, a co prostě to je zastavit nějak. Přesně. To já se představu, že to může být strašná legrace. Může. Když se to podaří, tak je v tom hodně energie, je to hodně živý. A ten výsledek by měl být takový, že někdo prostě řekne, je, to, co dělám, to je prostě to nej. A někdo řekne, ježiš, mě se otevřel úplně nový obzor. Ale vrátím se k té kráse. Ano. Že často se říká, že je to jednoduché, když je žena krásná, tak prostě jako všechno. Já myslím, že je to hodně jako mince, která má dvě stránky. Jo, určitě to usnadňuje nějaký sociální kontakty možná, ale zároveň je třeba naopak strašně těžký potom se zbavit nálepky, že ať už ta žena dělá cokoliv, tak ve finále bude komentováno jenom to, že je krásná. Jasně. Ona přes tu krásu. A kdo ví, jak ještě došáhne leda z čeho? To je přesně takový to, víš co, že tady já mám prostě tady, že prý jsem moc vyhublá, tady, že prý jsem moc tlustá, tady, že mám takový prsa makový a já tam furt mám, a líbila se vám kniha? Jo. A přečetli jste tu knihu? Jo. A vlastně ne, furt se prostě řeší něco a to je hrozná nuda. A přijde mi hodně zajímavý, všichni známe, že o Jindřich VIII a jeho jako tragický příběh s těma šesti manželkama, no která z toho vyšla nejlíp? Víš to? No. Pouze jedna z toho vyšla fakt dobře. Ta nejošklivější. No. Ta jediná, která byla fakt ošklivá. Protože jak k ní neměl vlastně žádnou vášeň, žádný jakoby sexuální vazby, údajně teda spolu ani neměli žádný styk, protože byla tak ošklivá, že on to jako nedokázal. Tak ale s ní se hezky rozved. Daroval jí obrovský statky. Byla jeho blízkou kamarádkou, rádkyní, vlastně jako jediná kecala, dejme tomu, do nějakých státních záležitostí. A v podstatě že ze všech těch ostatních, že jo, kteří skončili, že buď zemřeli, nebo teda byli popraveni, tak ona jediná vlastně z toho vyšla jako královna. Mm-hmm. Takže jako paradox krásy, nemusí to vždycky dopadnout dobře pro tu nejkrásnější. Mm-hmm. Jak to je s tím obdobím v životě ženy, dívky, když začne objevovat, že to její ženství má moc. Ona je furt ještě takové polodítě, je v pubertě, ale kouká, ti chlapi se začínají chovat nějak divně. A když udělám tohle, tak se chovají ještě divnějíc. A nebo poslouchají, hopsají, mějí se takové jako zajíčky, pejsky, kteří tak jako fungují. Co s tím? To musí být taky jako velmi hezké období, ale nesnadné. Ty chceš fakt rovnou se nořit do těch nejvíc zákeřných témat, no proto že? Tu jsi, já to chci vědět. Jako chlap v životě, do sebe těch želi nepochopím. No. Teď mám možnost něco nahlédnout. No já myslím, že to je úplně krizový, to, o čem teď mluvíš. Protože jak my o tom nemluvíme, ono prostě existuje něco jako určité přirozené svádění, která žena umí. Jo, nějak jako si to okouká od maminky, od tét kolem. Ale většina žen to mají potlačeny v tom, že je to špatně něčeho v životě dosahovat v uvozovkách tím, že by používali ženské zbraně, že to je prostě velice jako nedůstojné a vulgární. A dělají to stejně, ale probíhá to tak jako podprahově a velmi manipulativně. A je hodně málo prostoru, kde bychom se o tom tématu mohli bavit otevřeně a říct, hele, takhle to funguje. Jo? Takhle to funguje. A zároveň za to neseš zodpovědnost.
No, to je určitá síla. I vůči těm chlapům, ale ano, i vůči sobě. To se snadno může obrátit ve velice zlou energii vůči té ženě. Samozřejmě. Dívce. I u těch dospělých teda, ale samozřejmě u těch dívek, že ten proces začíná. A místo toho začíná to přesně zneužívat ve smyslu, tady někoho zlákám a teď ho odmítnu a prostě dívám se, jak se trápí, což bohužel prochází spoustu, že jo? Dětí vlastně a spoustu mužů zajímavě. Když jsme se bavili o tom, to bych se mohla zeptat já tebe, ale to klidně, asi nejnej vlastně, že popisuje tohle období jako velmi traumatický. Že pro chlapy. Že tam se začalo jako nějak to srdce a ta důvěra vůči ženám zavírat, když je ta holka ve 13, 14, prostě nějak něco a potom z něj udělala největšího, že jo, pro celou školu, protože to tam jako nějak, jo, odmítla, prostě vysmívala se. Udělala mu zlé vlastně za to, že on se učí jim zranitelným. Ano. A to je něco, po čem u chlapů furt voláme. Chlapi, udělejte se zranitelný, připusťte nějaké slabé místo. Přesně tak. Přesně tak. Ale zpravidla ty první zkušenosti jsou traumatizující. Když je to malý kluk, že jo, který tam jde ještě vlastně s tou důvěrou vůči tomu ženství, dejme tomu, že měl OK vztah s matkou, takže vlastně jo, a teď tam dostane první, druhou, třetí, pátou ťavku, tak potom je velmi těžký pro dospělého muže říct fajn, ta žena může být pro mě bezpečným místem, ano. Nezrádným místem. Dlužím ti odpověď. Já teď si uvědomuji, jaké jsem měl obrovské štěstí, mě nic takového nepotkalo. A první vztah, který jsem měl jako na gymplu, tak byl hrozně pěkný a byl opětovaný. A vlastně až teď zpětně nahlížím, jaký to je obrovský dar pro chlapa. Že já jsem vlastně, mám krásný vztah s maminkou takže, a se sestrou, takže mě vlastně nikdy nenapadlo, že by žena mohla být přímý nepřítel. A je pravda, že když toto ve 13 letech kluk zažije, že fakt si škaredě nabije a fakt se mu půlka školy směje, tak najednou tam může opravdu vyrůst obrovský, příště už nebudu takovej debil, abych ukázal slabost, abych přiznal, že jí mám rád. To je pravda. Přesně. No, takže to svádění, myslím, že to je, tam je prostor se o tom bavit. Krása má sílu. Ale ta síla může být krásná, když je použita jako inspirace, že jo, konec konců básně, malby, prostě jsou inspirovaný ženskou krásou velmi často, nebo mužskou krásou. A stejně většinou celý život podstatné procento, veškeré aktivity směřujeme k tomu, aby to inspirovalo nějakou ženu, abychom jako se ženským zalíbili, aby tam ta odezva byla. No. Takže to a to je hezký, jo, na tom není nic hrozného, ne, to na tom není škaredého. To ve chvíli, kdy je to vědomí, kde je to zodpovědný, kde to není podprahový, kde to není manipulativní a kde si beru odpovědnost za to. A ne takový to, já nic, ježiš, já jsem nic neudělala. To jako, co jste tady jako vymyslel. Jo, a vlastně ta pozice toho, že dělám něco, ale tvářím se, že ne, tak tam se potom vytváří často velmi nepěkné situace. A myslím si, že to vůbec není nutné. Mm-hmm. Já s dovolením budu pokračovat, ale kdybych se ptal, že už mi to nepřísluší, tak mě v pohodě zastav. Asi to umíš. Bavili jsme se o tom, jak může žena získávat vztah ke svému tělu. Bavili jsme se o tom, jak žena a dívka začne zažívat to první měnění se světa kolem ní, takže objevuje svoji moc ženskou. A ne, ještě se musím zeptat na jednu věc. Mám takovou nekorektní otázku, na kterou se ptávám kamarádek a říkám, máš ráda své tělo? Říkám, vstoupneš si někdy třeba, když se dosprchuješ nahá před zrcadla, prohlídneš si samu sebe a řekneš si, tak teda zrovna tohle část těla, to rozumím, že ti chlapi blázní, tohle bych chtěla trochu jinak, ale to nevadí. Ale prostě mít vztah ke svému tělu ve smyslu i obdivu, i kritiky. A překvapuje mě, kolik žen, dívek, kamarádek mi řekne, se zbláznil, vůbec přece nemůžu hodnotit své tělo. Já říkám, přece musíš. No, hodnotit nevím, jestli je úplně... Nebo vnímat, prostě jako pohlédnout na něj a mít k němu vztah i obdivu a jakési lásky ke svému tělu. To je obrovská, to Bůh stvořil velikou věc, když stvořil ženské tělo. Víte, jakoby takový podnět nebo inspirace ke cvičení v tomhle duchu dávám v různých formátech. Většinou pro hodně žen to bývá velká katarze. Zajímavý, že čím krásnější žena, nebo čím jako stereotypně krásnější, tím víc chyb na sobě najde. Ano. Je to generalizace, neplatí to vždycky, ale v průměru. Tak to je takové fascinující. To zase naopak, my chlapi máme tendenci, no sice mám pupek, ale tady ten sval furt ještě tam je, jakože hledat ty pozitiva. No, vlastně je to podobné, že zpravidla třeba ženy, které se nesnaží se napasovat do nějaké modelky, tak jsou schopné se vnímat velmi pozitivně, i když třeba objektivně mají nějaké neúplně standardizovaně nádherné křivky. A naopak ženy, které jsou skoro, tak tam potom je jako hrozný bič na to, aby to teda bylo fakt. Tadhle kousíček mi chybí, tak to je hrozný. Přesně. Mě brání.
Přesně, ale k tomu víš, já myslím, že hodně zajímavá je potom takzvaná menarche, neboli první menstruace. Když se bavíme o iniciaci dívky do ženy, že jako do... Jsou indiánské kmeny, které to slaví, tu dívku obdivují. Teď to přišlo, teď si žena a naopak ji vynáší vlastně, jako dávají, projevují úctu. Jsou himalajské kmeny, které to slaví, dokonce Living Mother Lake, že ona popisuje matrilineární kmen, ze kterého vychází, což samo o sobě je zajímavý, ale zejména velmi detailně popisuje menarche, kterou prochází, a přesně je to stejný princip. Takže to je třeba jeden z rituálů, který my tady, který já jakoby nějak přenáším a vyučuji, jak se drží prostor pro takovýhle rituál. A to je jedna z věcí, kterou poskytují některé knižky jako službu, že vlastně tenhle ten prostor jsou schopné pomoci vytvořit, většinou je to maminka, že jo, teta a podobně, který o to mají zájem. Musí to chtít ta dívka. To je jasné. Nesmí se to dělat jako pro ní, bez ní. A myslím si, že je to velmi kritický bod, že tam ta, jako ta láska, úcta k tomu, že to tělo je plodné a proto krvácí, že je to vlastně jako krásný důkaz toho, že může tvořit život. Bude-li chtít, nemusí. Ano. Jo, samozřejmě, že a samozřejmě tam patří takový jako rady, hele, a když tě to bolí, tak tohle a babské rady a příběhy, jo, a smích. A takže vzniká i úplně jiný typ ženské pospolitosti. Přesně tak. A to je to sdílení v tom kruhu, jo, to tam už začíná na ten kruh žen, do kterého vlastně já vstupuji jako dívka, když začínám krvácet, tak vstupuji do takového toho tajného ženského, kde se povídá o těch zajímavých věcech zakázaných. Jo, tak vlastně je to i součástí toho, že se stává součástí ženského kruhu. A to si myslím, že může udělat hodně pro to vnímání sama sebe. Je určitě velmi důležité, aby právě maminky, tety s tou dívkou hovořily, než přijde první menstruace, aby věděla, co se bude dít, aby věděla, že to je něco, které, co teprve zjistí, jak se bude cítit, ale co je důležité a co ji opravdu povyšuje už na potenciální matku, že to je krásná jako změna vlastně. Ano. Byť věřím, že spousta holek, která se třeba dívá, já ti dám krásná změna, každý měsíc mě bolí břicho, nemůžu chodit, hlava mě bolí, nenávidím celý svět, a ty tam jako chlap jasně řekneš, že je to krásný. No. Ne, ale je to tak, a to je přesně o tom, jako, že to nemůže být ani takový to jako růžový, je, to je tak úžasný a teď prostě budeš jako bohyně plodnosti, to je taky vlastně bullshit, protože ano, většinu žen to bolí, většina žen se potýká s nějakýma výkyvama, že jo, ať už emocí nebo nějakou fyzickou neschopností v ty dny, a to je přirozené a tam je fajn říct, že ale prostě je normální odpočívat. Ano. Jo, to je jakoby úplně jednoduchá message. Jsi hrozně unavená, to je v pořádku, to je běžný a je normální odpočívat, protože nedělat nic navíc, nějaký minimum je asi potřeba, vždycky splnit třeba, ale potom fakt si dej ten čas. Deka, a to je obrovský klíč. Co? Deka, krp, kakao. Jo, ano, ale fakt. A potom zajímavé je, že celý ten měsíc pravidla vypadá úplně jinak, protože když se jako v tajtom období udřu, tak to tělo je potom kaput. Jo, a když si tam dám tu regeneraci, tak potom to tělo funguje a mně se to v podstatě velmi vyplatí. Ono se mi odvděčí. A to je třeba už taková drobnost, která může změnit fakt hodně. Připadá mi jako zločin, opravdu jako svého druhu zločin, když muž, který jde do prvního milování s dívkou, k ní není pozorný. Potkal jsem několik dívek, které si to nesli jako fakt jako škaredý dědictví, se kterým pak dlouhý roky nějakým způsobem bojovali. Protože najednou i jejich vztah k sobě, jejich vztah k orgazmu, jejich vztah k chlapům se najednou velmi jako posouval, těžce tvaroval. Já ti s dovolením řeknu jednu takovou historku. Do knížky Albánie, kráska se špatnou pověstí, kterou jsem napsal společně s Mirkem Náplavou, jsem vložil kapitolu, kde tak jako z legrace vyprávím, že bych zavedl institut putovního panáku. A tím pádem, když by se muž pomiloval se svojí přítelkyní a bylo by to pro oba krásné, tak by řekl panečku, Toničko, to je ale nádherné, tebe musel zasvětit nějaký pozorný milenec. Řekla bys mi, kdo to byl, já bych mu poslal panáka. A že by to fungovalo něco jako na principu autorských odměn, že by zmizela taková ta chlapská žárlivost, jakože všichni tví předchozí milenci neexistují, až ode mě se to počítá, a hlavně o nich nemluv. Tak naopak, že by se to řeklo, že to taky je, má to tak být. A že by to tím pádem i mohlo krásně fungovat, že když bude nějaký pán už jako stařec, ale jednou za měsíc přijede pošťák a furt mu přinese láhev nějaké staré whisky, takže i dámy v ulici budou říkat, to musel být Štramák vám, řeknu paní Vopičková. A že to má tenhle ten jako zábavný rozměr, ale my jsme na kstech dělali to, že jsme ze vstupného nechali nalít malinkaté panáčky alkoholové, ty se roznesly mezi obecenstvo a my jsme řekli, než tu knížku pokřtíme, tak jsme četli tuhle tu pasáž textu a pak jsme řekli, a teď prosím, my víme, že to je nesmysl, aby se dělali putovní panáky, ale teď se sami zastavte, zamyslete se, kdo by byl ten váš
první milenec nebo vaše první milenka, pánové, to je analogicky úplně to samý. Chlap, když poprvé selže, nepovede se to, její dama, ne, ostře sledované vlaky, Menzel o tom natočil Oscarový film. Tak to jsou veliký věci. Jsme říkali, teď si na toho, anebo na tu první důležitého vzpomeňte a vypijte toho panáka na něj. A bylo magické vidět, jak celé to hlediště úplně zmlklo, stichlo. A teď každý tak s těma očima se obrátil do minulosti a ono se to stalo. Ten pomyslný panák jako putoval za tím člověkem. A když jsem ty lidi viděl, tak jsem si, tak to je tak důležitý moment, tak silný moment a o tom se chci bavit právě. O tom okamžiku toho prvního milování a možná prvního orgazmu. Nechci tě uvádět do rozpaku, jestli to je pro tebe nekomfortní témata, můžu. Tak co se děje se ženami, jak k tomu přistoupit, nebo co bychom my chlapi o tom měli vědět, abychom neublížili? Já začnu trošku zdaleka, vlastně první dvě knihy, co já jsem dávala dohromady, nechci říct psala, protože toho mýho psaní je tam míň, já jsem vlastně splétala zpovědi žen právě na téma, zejména teda prvního milování. A bylo to po letech, co jsem poslouchala příběhy v kruhu neustále vlastně v té Moonlodge, jo, toho jakoby sdílení. Samozřejmě tam udržujeme jakoby soukromí se navzájem a podobně. Ano. Ale musím říct, že máš tam 30, 40, 50 žen a teď, když se bavíme o prvním milování, všechny to mají škaredý. Všechny, až na jednu. Ne. Dvě výjimky, tři výjimky. A teď máš ten obrovský kruh a jenom si tak jako řekneš si, Ježišmarja, kde to jako jsme. Jak je to vlastně smutný. Takže úplně s tebou souhlasím. Mám příběhy jak krásné, tak velice ošklivé, taky něco mezi v té knize. Slyšela jsem jich víc. Já myslím, že pozornost při milování je vždycky klíč. Že to není jenom toho prvního, to je u kteréhokoliv milování. Jo? Že a u toho prvního to ještě... Samozřejmě, ale protože ten nastavuje určitý vzorec, nastavuje to určité očekávání a je to tam možná něco těžší, že jo? Protože pro mnoho žen je v tom určité fyziologické zase nepohodlí, který prostě jako některý prožívají silněji, některý míň. Záleží, myslím, že jako velká láska je vždycky nápomocná, že jo? Ve všech těchto situacích. Ale... Velmi s tebou souhlasím a vlastně, jak jsi se bavila o tom panákovi, mně se nedávno stalo, že za mnou přišla žena a poděkovala mi. Řekla, hele, on je takový, jaký je díky tobě a je to krásný a z toho, co povídá, já si dovedu představit, jaký byl před tebou a já jsem tě hrozně vděčná za to, že to můžu mít už takhle. A to bylo fakt jako hodně krásný. Víš, fakt hodně dojemný. Úplně, no... Poslední otázka v takhle intimní zóně s dovolením. Pozornost je nesmírně důležitá. Určitě ano. A já si myslím, že nakolik při milování muž by měl ženě projevovat pozornost a obdiv, aby mohla prožít tu krásu svého ženství, tak to samý se děje s chlapem. A není to o tom, nebo jenom o tom, to může taky být dobít, chytit, získat, být svalnatý, maskulinní, zvířecí, ale i o tom skrz tu ženu vyrůst v toho chlapa. Já si myslím, že i skrz první milování chlapský, nebo chlapecké, nebo to asi ne, ale tak... Záleží. Přesně. Takže i skrz to chlap přichází na to, nakolik je chlapem a co to znamená, že je chlapem. My jak nemáme iniciační rituály, tak toto je jeden z momentů, který to může trochu suplovat. No v dnešní době teda už jsou samozřejmě nějaké možnosti iniciačních rituálů pro mladé muže, vlastně takové trošku neúplně jdi do džungly a buď se vrátíš s leopardem, nebo se nevrátíš, jo, ale vlastně takové bezpečné podobě, myslím si, že je to hodně důležitý. Ale je zajímavé, když jsme teď dávali dohromady právě pohádky pro děti, které jsou vlastně v té pohádkové formě skrz rituály iniciace, tak u dívky to končí tou první menstruací. A teď jsem si říkala, ty u toho kluka. Nemůžeme ho poslat do lesa, vraždit toho leoparda. Ostatně ono to všechno má takový environmentální podtext a oni se furt kamarádí se zvířaty, jo? Takže to ani dost dobře nešlo. A ptala jsem se kolegu lektoru a všichni říkali, víš co, to je první semeno. Řekla, já nemůžu do dětské knihy prostě psát o první, jako v podstatě první masturbace, že jo. No, ale myslím si, že to je taky hodně důležitý okamžik, který je ještě větší tabu. Aspoň o ty první menstruace, což se tak nějak mluví pomaličky v těch ženských komunitách, třeba víc těch uzavřených, ale vůbec jsem se nepotkala s nějakou jako víc veřejnou hezkou informací o tom, čím kluk prochází ve chvíli, kdy začíná poznávat to, že může ejakulovat. Je to trošku mimo moji doménu, že to zkušenost nemám, to je jenom jako když už se bavím o těch klucích, určitě první milování je obrovské zasvěcení a já myslím, že prostě vzájemná úcta a taková jako vzájemná láskyplnost je tam kritická, ale vždycky ve vztahu. Víš, mi přijde, že když vzájemně ve vztahu
se ctíme a obdivujeme na sobě to, co je krásné. Jasně, že je tam spousta výhrad a výčetek a všechno možné, že jo, co by člověk se mohl vylepšit. Ostatně i to je dobré zrcadlo. Ale že jakoby ta úcta je to, co nás potom posiluje oba a dává nám příležitost růst a otevírat se, nezavírat se. A když tomu člověku nemám úctu, tak je nastává otázka, proč s ním jako jsem? A proč bych já měl být se ženou, která ke mně úctu nemá? No, že jo, jí to trápí zjevně a mě taky. Vlastně být sám sebou i skrz to, že ten člověk, který je mi nejbližší, kterého nejvíc miluju, mi projevuje, že věří v to, co já v sobě považuji důležité, že to podporuje, že tomu fandí. No, ale a samozřejmě to asi ani nestojí za zmínku, ale obrovskou, jak to říct, ne službu, ale jako škodu podle mě to je dělá pornografie, protože to je ohromný zdroj informací, které nejsou ani pravdivé, nejenže jsou přehnané a vedou do určitého jednoho směru, který zpravidla nevede k tomu nejkrásnějšímu milování, ale často ani neodpovídá prostě fyziologii lidské. A vzhledem k tomu, že je to primární zdroj informací pro většinu dospívajících, tak to si myslím, že je vlastně ten největší kořen, no nechci říct zlá, ale prostě problému. Ano. Dvě věci, které bych tomu chtěl dodat, doufám, že si je vybavím obě. No. Jedna z nich právě Filip Zimbardo v knížce Odpojený muž popisuje, představ si to, že jsou na to skutečně výzkumy, že právě masové rozšíření pornografie přes internet má úplně opačný efekt. Zvyšuje množství chlapců i dívek, kteří nechtějí mít sexuální zkušenost. To se vůbec nedivím. To vidí a říkají si, toto já nikdy nedokážu, nedivím. Nebo toto já nikdy nechci dělat, zažít. A vlastně naopak se drží zpátky, protože celkem legitimně si řeknou, tak toto neumím. No, jasně. A nikdy umět nebudu. No, jasně. To je. A druhá věc, ta mi teďka vypadla, jak jsem se zaměstnal tím, ale ona mi možná za chvilku naskočí, taky potom zmíním taky. Když jsem dělal rozhovor právě s paní Gudol a s paní Scylou Elworthy, ty dvě o tom mluvily nesmírně zajímavě, tak obě dvě řekly, nesmírně potřebujeme ženský element. Potřebujeme ho v řízení světa, ale to neznamená, že tam musí být ženy. Protože spousta žen na řídících pozicích přejme maskulinní způsob fungování a najednou jsou vlastně nepřátelské, mnohdy mnohem tvrdší nejdřív k ostatním ženám a pak i k ostatním chlapům. A dokázat, aby ženství bylo vidět v řídících pozicích, na vlivných pozicích, to je to, co svět potřebuje. Ale souhlasím naprosto. Podle mě jeden z velkých mýtů je, že ženský prvek je žena, mužský prvek je muž. Jo? Jasný, že to máme v sobě oboje. A přesně podle mě, co se děje teď poslední desítky let, je to, že ženy se naučily jednat mužským stylem a tím se začínají prosazovat v mužském světě. A fajn, to bylo určitě nutný asi. A zároveň myslím, že teď je ten čas, aby jsme vytvářeli prostor, kdy ten ženský prvek by mohl mít svoje místo a mohl by být v úctě. Jo? To je takový, že když vlastně muž dělá ženskou práci, třeba dělá bratra v nemocnici, no tak je to takový úsměvný, ještě mu říkají sestřička, že jo? Když žena se prosadí prostě do mužské profese. Ostatně na to byl ten lingvistický přece výzkum ne tak dávno v češtině, že 10 nejvýš placených profesí jsou v mužském rodě a těch 10 nejhůř placených jsou v ženském rodě. Klasicky, jako jasně, dá se tam vždycky udělat ta přechylení, ale často zní až humorně, že jo? Protože prostě se běžně nepoužívá. Takže to, že jo, jak ty tu pečující složku, jo, jakoby jak tu kvalitu, která se stará o emoční prostředí, která je zaměřena na tělo, na zdraví, jo, na určitou harmonii, což si myslím, že je hodně ženský prvek, to co cítí, jo, to, co vnímá krásu, to, co třeba je zranitelné, jo, protože proto, abych cítila, tak musím být napojená. V tom napojení jsem zranitelná, že jo? Když jsem za štítama, tak jsem samozřejmě v pohodě, ale zároveň jako ta možnost kontaktu je omezená. Takže jak toto ctít? A ctí to ano v ženách a ano v mužích. A zajímavý je třeba například, já když jsem na LSI tohle téma probírala, prostě prezentovala, tak ve chvíli, čím víc mužů začínají dělat určitou věc, třeba starat se o děti, dejme tomu, tím hodnota té práce stoupá. Protože chlap začíná rozumět, jak to je komplikovaný, těžký a cenný. Jak velký to je přínos. Takže já nejsem zastáncem toho, aby se řeklo 50-50, prostě dneska hlídáš ty, zítra hlídám já. Já myslím, že každá rodina by se to měla zařídit podle sebe a předpokládám, že víc rodin budou mít prostě ženu doma s dětma a to je super, protože to tak cítí, jo, jako vůbec netlačím nějaký to, ale myslím si, že ten proces toho, aby muži si fakt vyzkoušeli pořádně ty ženský, domácí, neviditelný, automatický práce, je absolutně nutný k tomu, aby ta hodnota začala být vidět. Možná bohužel, ale prostě to funguje. Statistika to ukazuje a myslím si, že to je taky cesta. Protože oni všechny ty automatické práce zdaleka nejsou automaticky. A je to, že jo, když to vyhodnocoval Forbes a je to víc let, teda já jsem na tom LSI, že jo, to už je taky 5-6 let, co jsem
studovala, a to byl ještě starší výzkum, takže dejme 7-8. Nějaká inflace, musíme přepočítat, ale tehdy to bylo podle mě 115 000 dolarů, že se vyhodnotil jako plat, který by měla dostávat žena nebo ten člověk, který vykonává neviditelné automatické domácí práce v té domácnosti. Jo, takže dejme tomu 150, 130, nevím, jo, mohli bychom to spočítat. Prostě ohromné množství peněz. Ale nejde o peníze, jde o úctu. Ale totiž ono je dobře, i když se to kvantifikuje, že hodně žen vlastně ve chvíli, kdy nepřináší peníze do té domácnosti, tak najednou začne mít pocit, že vlastně jakoby je málo platná. A že tím, že ty to takhle kvantifikuješ, nebo ti výzkumníci to kvantifikovali, tak to je jistý vzkaz, jistá zpráva, nebojte se, lze to kvantifikovat. A když by se to řeklo, přinášíte 130 tisíc dolarů ročně do té domácnosti, tak fajn, kolik chlapů v Čechách běžně vydělá ročně 130 tisíc dolarů? To je najednou posunuté jinam. Ona ta kvantifikace hodně zrádná, jo? Existuje... To, ale někdy zazvoní. Další doména, kdy kvantifikace může být užitečná, ale je to až v podstatě amorální. My jsme se bavili o kvantifikaci toho, jak moc je pro stát nevýhodné domácí násilí. Mm-hmm. Ne nemorální, ne prostě jako trauma prostě dětí, co to stojí. Co to stojí? A stojí to hodně. Protože samozřejmě ta ztráta, že jo, na výdělku, zdravotní náklady, to, co se děje kolem dětí, že jo, služby, které jsou následně nutné, tak je to ohromné množství peněz. A je to hodně zajímavý přístup. Vždycky jsme se bavili o morálce toho, je to jako funkční přístup, protože se to dá odprezentovat, že jo, na, tabulka, vlastně, obrázku, na státní čísla. Úrovni a říct, podívejte, tolik my ztrácíme a proto ten program, který stojí procento, toho, o co vlastně přicházíme ručně, se vyplatí. Není to jenom, že jste hodní. Ale je to hodně zvláštní přístup. To zase jako musíš uznat, že je to takový trošku jako mraz po zádech, když by se to všechno mělo prezentovat takto. Kolik peněz stojí facka doma? Přesně tak. Přesně tak, o tom to přece není. A proto si myslím, že hodně důležitá je úcta. Taková ta sebeúcta, že já vím, že když jsem doma s dětma, tak je to fakt důležité. Ten chlap ví, že je to fakt důležité, nebo naopak. A vzájemná úcta v tom, že ježiš, a co ty jako děláš celý den, když jsi doma? Jo, prostě to jsou strašné otázky, které na tu vyčerpanou ženu, která nespala roky, je prostě poslední tisíc kapka. Tisíc let nedospaný, to tak je. A myslím, že vůbec je. Mateřská dovolená, to jsme zase u těch slov. To slovní spojení, mateřská dovolená. A snažili se to v parlamentu změnit a neprošlo to. Tak no. Ano, to je jako když rodí chlap, tak ženská na mateřský dovolený. No, to jsou věci, které já Lili, já ti mnohokrát děkuji za tento rozhovor, za tvoji odvahu, s jakou ses do toho pustila, s jakou jsme se mohli bavit o vlastně mnohdy tabuizovaných tématech. A já bych se nechtěl loučit bez toho, že bys řekla alespoň pár slov o této knížce. My jsme se sešli proto, abychom ji i zpropagovali, a to se nestalo. Tak jsem bohyně, tam čtu. Jsem žena, jsem bohyně. Já jsem s tím názvem měla docela problém. Malé jsem žena, velké jsem bohyně. Ona je to, ten projekt se jmenuje Jsem žena. A teď to má různé koncovky. Jsem bohyně, ostatně tady vlastně druhá kniha, kterou teď chystáme, Jsem Evropa, potom bude se příroda, trošku víc o životním prostředí. Takže v té první knize se bavíme o mytologii. A bavíme se o ní, protože slovanská mytologie je velmi bohatá. Velmi bohatá na právě ženské archetypy. Ty ženy jsou různorodé, některé jsou ty matky, některé jsou ty smrtky, že jo, některé jsou bojovné, některé jsou krásné. Svůdne. Takže vlastně všechno, co jsme tady probírali, lze v té paletě naleznout. A každá nese nějaké téma. Třeba to, co jsme probírali u těch holek a té kráse, tak to nese Kostroma jako téma, že jo, živá roda, nesou ty porody a to mateřství, výživo a tak dále. A je to vlastně takový průvodce ženskými tématy, které jsou úplně nadčasové. Oni je řešili ty prababičky v tehdejších dobách, že jo, proto to měli i jako odraz v tom mytologickém panteonu, je řešíme je dneska. Myslím si, že ta paleta je fajn už jenom proto, že poskytuje různé podněty k zamyšlení a zároveň ukazuje minimálně, tady máme 13, že jo, taky byl původně kalendář, takže 12 měsíců plus jedna průvodkyně, takovou paletu, co všechno můžu být. A pořád je to ženské, pořád je to úctyhodné, pořád je to v pořádku. Mně se na to moc líbí. První jsem si říkal, aha, to je kniha pro vnitřní dialog ženy, aby si žena mohla. Pak jsem si říkal, ne, to je i pro vnitřní dialog muže, aby si říkal, jaké myšlenky v sobě nese žena. A teď jsem si řekl, ne, to je pro vzájemný dialog muže a ženy, že se tam určitě dá najít spousta témat, o kterých by si spolu mohli chlapi se ženskýma nesmírně zajímavě popovídat. Já myslím, že jo, ostatně vlastně muži a bohové jsou integrální součástí, že jo, mnoha těch mýtů a příběhů.
Nicméně to Jsem bohyně je fakt myšlený a je to tady napsané s tím malým b, jo, že vlastně bohyně, jako to božské, to duchovní, že jo, to, co má náboženský význam, tak to je něco tak velkého, že tam bych se neodvážila v žádném případě říct, větu Jsem žena, jsem bohyně. Tohle je myšlený jako takové to bohyně, jako že seš hezká celistvá žena. A já to tam v úvodu velmi rozebírám. Jo. Ten název jsem nevymyslela já, souhlasila jsem s ním nakonec, ale trošku jsem se vždycky prála s tím, zdále to nepůsobí moc, jako takové až arrogantní. Ale fakt jako je to myšlený jako ta bohyně s tím malým b. Nicméně ty se zmínil ty páry a toho muže a ten dialog, tak vlastně tam mi to vede. Máme v plánu 5 knih, vlastně 5 dílů, které se budou dívat na různé aspekty, takhle ty palety. Ten druhý díl už máme nafocený a vlastně teď ho máme ve formě kalendáře a jsou to ženy z historie. Takže tady vlastně jsme v té úplně hluboké historii, v té mytologii. Potom jdeme o krok dál a jdeme do skutečných příběhů skutečných žen. Že jo, bavili jsme se o ty mojí rodině a táborech, takže já třeba o Ireně Sendlerovi nedokážu povídat, aniž bych se rozplakala, takže nebudu vyprávět její příběh. Ale prostě je to neskutečná Polka, která zachraňovala děti z varšavského geta a většina lidí její jméno prostě nezná. Přitom je to vlastně Schindler v sukni. A navíc na rozdíl od Schindlera, který přece jenom měl nějakou protekci a nějakou moc díky tomu svému postavení, tak fabrice, ona tam jezdila, že jo, vlastně jako mechanik a děti vyvážela mezi nářadím, učila psa štěkat, kdy byly hlídky, tak aby ty malí děti, kdyby plakali. Byla mučena, byla vlastně odsouzena trestu smrti, unikla nějakým zázrakem nebo prostě nějakou machinací, následně byla mučena dalším režimem, protože byla považována za příliš jaksi svobodomyslnou. Takže až po revoluci, vlastně až v 90. letech, už teda v hlubokým, že jo, věku, ona se teda dožila velmi požehnaného věku, tak ona konečně dostala nějaké uznání. Jo, to je jakoby prostě ti hrdinství tam, to o tom jsme se mohli povídat dlouho, ale co je důležitý, její jméno skoro nikdo nezná. A my jsme se snažili najít příběhy takových žen, které zahrály opravdu velmi důležitou roli v dějinách Evropy, ale ne ty prvoplánové. Alžbětu znáš, jo, Izabelu znáš, ale když ti řeknu třeba Matilda z Canossy. Tak, přitom to je pánovnice, která je minimálně tak důležitá, jejíž vlastně výkon byl neskutečný, ona vládla sama, byla rozvedena. Já tě zastavím. Víš proč? Protože o to nechci přijít. Dobře. Dneska jsme se bavili o tom prolínání mužského a ženského světa, o objevování ženství. A já bych byl moc rád, kdyby to nebyl poslední náš rozhovor, protože ty umíš formulovat věci, o kterých se chlapi spolu baví, ale málo kdy mají možnost se o nich s ženskýma pobavit. Takže třeba o fenoménu, jako je síla ženy, síla ženství, bychom si mohli povídat někdy jindy. Dobře. Já ti mnohokrát děkuju. Jenom dodám jednu věc, že ten pátý díl bude o párech. Dobře. Že vlastně celou dobu chcem zkoumat ženy a jejich možnosti skrz různé témata, ale chceme to skončit u asi velmi kýčovitýho názvu Jsem žena, jsem láska. A chcem se podívat na páry a vztahy mezi mužem a ženou, protože ve finále to je pro většinu lidí hlavní zdroj štěstí. A nebo neštěstí, a nebo obou. Pět knih, ambiciózní plán, ale krásný. Držím palce. Děkuji.